Od Studánky v Hředlích projedeme malý kousek Křivoklácka. Kousek proto, že celá chráněná krajinná oblast má 628 km čtverečních. Dnes pojedeme po širokých i úzkých lesních cestách přes kopce a údolí a čekají nás úžasná panorámata. A na závěr 4kilometrový sjezd zpátky do Hředlí. Nejdříve navštívíme Vraní skálu. Buližníkový útvar, který ční nad okolní krajinu do výšky 536 metrů nad mořem. Je součástí největšího komplexu prekambrických buližníků u nás, který se táhne od Berouna ke Zbirohu. Pokud se vyznáte v botanice, můžete tu nalézt vzácnou okrotici dlouholistou. Nás ostatní zajímá především úžasná vyhlídka. V dálce se táhne Brdský hřeben, poznáme Plešivec a Ostrý. Kukátkem si prohlédneme Krušnou horu. U rozhledny Máminka bude trochu tlačenice, ale jinak v hustých křivoklátských lesích lidí moc nepotkáme. Po Vraní skále pojedeme na Obecnou skálu, to je ona, a pak na skálu Hudlickou. Vylezeme na rozhlednu Děd, přiblížíme se ke keltskému opidu Stradonice, staneme v úžasu pod rozhlednou Máminkou na Krušné hoře a prozkoumáme tajemný Velíz. Ze Svaté, kde je Obecná skála, je krásný sjezd do údolí Dibřího potoka. Kopřivy nás nezastaví, jedeme dál. Stoupání do Hudlic je trochu náročnější. Vyjet se dá, jen se nechceme zničit na začátku výšťky. A blíží se Hudlická skála. V Hudlicích byly v roce 1932 tyto živnosti. 2 bednáři, biograf Sokol, 2 cihelny, holič, 4 hostince, kolář, konzum včela, 2 kováři, 4 krejčí, 4 obuvníci, pekař, porodní asistentka, 2 povozníci, 3 rolníci, 3 řezníci, sedlář, 8 obchodů, spořitelna, 3 švadleny, 2 trafiky, 3 truhláři. Dnes tu kromě hospody u Jungmana moc nezbylo. Na zdraví. Na zdraví. A na krásu našich koní a rychlost našich žen. V Hudlicích se v roce 1773 narodil slavný český obrozenec Josef Jungmann. Jeho životním dílem byl slovník česko-německý, obsahující 120 000 hesel. Po Dobrovského zevrubné mluvnici české šlo o druhý základní kámen pro ustanovení normy spisovné češtiny. No a my jedeme dál. Čeká nás dlouhé stoupání k rozhledně Děd. Vezmeme to přes pastviny u Lísku. I tady je pěkná vyhlídka. A pak už budeme stoupat po pěšinkách vzhůru lesem. Rozhledna na vrchu Děd byla postavena klubem českých turistů v roce 1893. Je vysoká 12 metrů. A za tu dobu, co zde stojí, okolní lesy trochu povyrostly. Moc toho neuvidíte, ale vstup je zdarma. Už jsem vám říkal, že jsme si koupili sedla, která netlačí. Nikdy bych si nemyslel, že něco takového existuje. Do Nížboru pojedeme 8 kilometrů z kopce. Myslím, že jsme si to už zasloužili. Cestou mineme keltské oppidum Stradonice, které bylo postaveno 120 let před naším letopočtem a o 100 let později bylo dobyto Markomany. Po objevení ho v 19. století vyrabovali místní obyvatelé, kteří prodávali kosti z hrobů do cukrovaru na výrobu kostního uhlí. Pozor, kmen přes cestu! Nahoru k hradišti se z koly leze těžko a moc tam toho k vidění není, tak si prohlídku odpustíme a budeme pokračovat na Nový Jáchymov. Přejedeme kopec, pokocháme se další vyhlídkou do krajiny. Támhle vzadu jsou Hudlice a sjedeme k lesnímu hřbitovu. Na hřbitově je mnoho litinových křížů, které byly vyrobeny v jáchymovských železárnách. Ty byly v provozu do roku 1877. A teď si dáme jontový nápoj, protože nás čeká dlouhý výjezd na Krušnou horu. Tak čau. Čau. Pojmenování Krušná hora
Buď pochází ze staročeského slova krušec, které označovalo rudný kámen, nebo vzniklo podle pojmenování způsobu lámání horniny takzvaným krušením. To se kámen rozpálil ohněm a poléval vodou, až puknul. Budeme stoupat 3,5 kilometru. A to je dobrý trénink na další valašskou hřebenovku. Rozhledna Máminka, která se tyčí na vrcholu Krušné hory, pochází z huti architektury Martina Rajniše. A co o Mámince řekl? Dřevěný věže časem odejdou a i v tom jsou nám podobný. Jsou nám podobný svým materiálem, protože dřevo je součást přírody stejně tak, jako my jsme její součást. A proto věřím, že k dřevěným věžím máme zvláštní, skoro něžný vztah. Ta věž časem odejde. V okamžiku, až odejde, budou mít lidi dvě možnosti. Buď se jim bude líbit do té míry, že postaví její kopii, nebo si řeknou, umíme ještě lepší věž a na jejím místě postavěj něco krásnějšího. Pokračujeme po pěšinkách na Velís. Ten byl osídlen již v pravěku, v době keltské i slovanské. Slované zde měli obětiště boha Velese, který byl po Perunovi druhý nejmocnější. Podle Kosmovy kroniky české roku 999 přivedli vršovci na Velís zajatého přemyslovského knížete Jaromíra a mučili jej. Byl zachráněn svou družinou a z vděčnosti zde nechal postavit kostelík svatého Jana Křtitele. Sjedeme do Kublova. Zastav! Hoří mi brzdy! Projedeme Kublovem a vjedeme do lesa. Lesem pojedeme po zelené a pak po červené. Čeká nás ten slíbený 4kilometrový sjezd. Dnešní výšku jsme si užili, ale příště to bude ještě lepší. Čekají nás 2 hřebenovky v Javorníkách, v 1000 metrech nad mořem. Tak ahoj!